Jmenuji se Pavel Kašpařík, dělám ve výrobě a pracuji jako technik finálního nastavení elektronových mikroskopů. Já jsem se o firmě dozvěděl na škole, když jsme tam měli nějakou přednášku a tehdy mě to zaujalo. A tak jsem se rozhodl po maturitě to zkusit rovnou sem. Naše oddělení má na starost finální nastavení elektronových mikroskopů přes nějaké oživení, kontrolu funkčnosti až po nastavování konfigurace vlastně pro zákazníka. Můj typický pracovní den začíná tak, že zkontroluji přesnost nastavení z předchozího dne, pak následuje porada, kde se poradíme o tom, co je potřeba udělat dřív, a pak pokračuji ve finalizaci. Ta finalizace se skládá ze dvou částí, standardní část a konfigurační část. S tím, že ta standardní část je vlastně holý mikroskop, otestovaný a funkční, a na základě zákazníkových potřeb se na mikroskop přidají konfigurační položky, které si sám vyžádá. K tomu, aby člověk mohl pracovat ve výrobě, je potřeba mít nárok na vyhlášku 50 nebo vyhlášku 50 a elektrovzdělání. Dále pak chuť se vzdělávat a nestydět se ptát na věci, kterým člověk nerozumí. Na své práci mám rád nejvíc ze všeho svůj kolektiv, protože se tu cítím jako s přáteli. Dále bych pak zmínil flexibilní pracovní dobu, jednosměrný provoz a především originalitu mé práce. Ne každému se poštěstí pracovat s elektronovými mikroskopy. A nejlepší na tom je, že každý mikroskop se liší a nikdy není stejný. Firma nabízí kariérní růst a dále je tu nespočet školení přes nějaké jazyky až po psychologii a komunikaci s lidmi v kolektivu. Komukoliv, kdo chce pracovat v Thermofisheru, bych doporučil, ať se nebojí a rozhodně to vyzkouší, protože je tu práce velice zajímavá.